Přeji dobrý den, já vás vítám u dalšího pokračování mé série z východoněmecké mapy, teď nevím ten název, já už se mluvám, tady bych to samozřejmě asi našel, uložit hru Das Erzgebirge, neumím to přečíst, neumím německy, jak se omlouvám, že to takhle komolím hnusně. Každopádně, já jsem tady minule teda udělal tuhle tu tramvaj. Někdo jste mi správně napsal do komentářů, že je dobré, já si to pozastavím, protože teď budu chvilku teoretizovat, se řídit potřebami toho obyvatelstva, jo? Kam oni se chtějí připravovat a podobně. Což tady máte jednak teda přehledy. Tady máme statistiky vozidel, to není ono. Statistiky linek taky nechceme. Statistiky stanic. Tak teď přesně nevím, kde to najdu, ale jako každopádně, co vím a co můžu říct, je, že když si klepnete na jakéhokoliv obyvatele, jakéhokoliv človíčka nebo jakékoliv autíčko, které tady máme, já se ještě podívám, jestli takhle neuvidím v tom městě cíle, jo, to jsem hledal přesně. Jo, tady přesně vidíte, kam, kolik procent obyvatelstva se snaží dostat, do kterého města, takže vidíme, že 22 lidí se tady odsud z toho Anna Kleidruke snaží dostat sem do Anna Buchholz. Počkej, tak teď jsem klepl. Nezajímavý, 13% se snaží dostat v rámci toho města, ale to je jedno. A 24 do Annabergu, jo. Což jako je v pohodě, já to mám propojený, musíme dneska udělat ty návazné autobusové linky, spíš tangenciálně to asi udělám, to znamená napříč těma tramvajovými tratěma. A ještě další věc je teda, kde tady jsme měli nějakou hroznou frontu aut tady. Jo? Takže my se tady můžeme takhle poklikat ty autíčka a vidíme, kam přesně jede. Jo? Tady bydlí obytná budova je Schindberg a jezdí pracovat tady do těchto dvou míst asi. Jo? Když se podíváme na jinýho, můžeme se na každého člověka podívat, kam vlastně jezdí. No, takže tyhle ty se snaží dostat tady do Fronau, většinou asi koukám někam. Schönfeld, Anna Buchholz. No tak oni jedou tady do toho Štyrměstí. Jo, já bych samozřejmě rád se strašně zbavil tady tyhle ty hrozný kolony. Tam mě tu neuvěřitelně štve. Ale to bych tady musel udělat rozsáhlé změny, což teď jako dělat nechci. Každopádně, já jsem říkal, že jdem dělat se věnovat těm autobusům a ještě předtím tady protáhnu tu tramvaj o kousek dál, ukončíme ji až tady na tomhletom náměstíčku. Jo, přece jen, když jsem si to takhle tady rozklik, jo, tak ta růžovo-červená je tramvaj. My začínáme tady, takhle to celý objíždíme, ale já skončím teď tady. A já bych to, myslím, mohl klidně protáhnout sem, jo, ať tady pak tahle část je vlastně teď vůbec jako městskou dopravou neobsluhovaná, jo, protože ta původní autobusová linka je tady to oranžují. Tak, takže já si zastavím zase čas, já vím, neměl bych to dělat, většinou to nedělám, ale protože budu chvilku přemýšlet u toho, co a jak, tak to tentokrát zastavím čas. Tak musím si tady zase, i když za cenu toho, že mi to odstraní nějaký budovy, povýšit silnice, protože já nechci, aby se mi tady ta tramvaj plahočila 30 zbytečně. Tak a tady už to povýšený máme, akorát tady tuhle silnici, tak teď tam všude musím nasekat koleje ještě. Tak, tady musím dát zastávku. Já ani nevím, co jsem tam dával, asi tady ty moderní už počítám, že jo. Jasně, dával jsem tam tyhle ty moderní. Tak, tady sekneme i v druhém směru, tohle to tady bude zbytečný, tramvaj to už bude objíždět jenom tudy. A stačí mi tam jedna, nebo se tam vejde ještě. To asi už není potřeba tam cpát další, takže uděláme jenom tady tu koncovou. A protože tady stojí auta, tak chceme, aby to jezdilo v tomto směru, to znamená, udělám tu zastávku někde tadyhle. Tak, no a teď teda
tu upravíme, doupravíme tady tu tramvaj slavnou. To znamená zpráva linky z Albert Road. Chceme, aby to jelo teda. Jo, já tady zastávku mám, no tak dobře, a když už ji tady mám, tak ji tady samozřejmě udělám i v druhém směru, protože to tady pak samozřejmě může klidně ta tramvaj stavět, že jo. Takže ještě jednou, takže z Albert Road chceme, aby stavěl tady, zpátky na York Road a zpátky na Albert Road. Tak, teď máme teda tramvaj více méně přes celé to město tam a zpátky. Není to úplný okruh. Já si to tady můžu pustit. Zcela zruším tu autobusovou linku. Nemá cenu, aby mi to tady vůbec... Tak, nahradíme tady autobusy značky MAN, nebo co to mám. Já teď nevím, co to tady mám za vozidlo. Ano, MAN SL 192, takže nekvalitní západoněmecké výrobky nahradíme kvalitními Ikarusy z Maďarska. To budou určitě hrozně nadšený cestující, ale co. Tak já ještě rovnou zruším tu linku, protože ji nechci. Mohl bych ji samozřejmě upravit, ale já si myslím, že bude jednodušší to zrušit a udělat nový linky. Tak, takže máme už jenom teď tady, těch modrých si nevšímejte, to je dovážka tady nářadí nástrojů. A musíme teda udělat, tady ještě vozím palivo, koukám, musíme udělat teda nějaké tangenciální nejlépe linky, které budou navazovat, někde budou mít přestup, návaznost na tu tramvajovou dopravu. To znamená, tady určitě pojedeme z toho Frohnau. Tady někudy teda přes ty šílený kruhový objezdy, tam je asi ta fronta zrovna jako na schvál. A asi bych to teda vzal tady nahoře k té rafinerii, protože, anebo ne, nebo nemusím to brát k rafinerii. Tam je poměrně hodně místa, takže já bych to spíš bral tady a tady na konci toho Anna Buchholz skončíme. Takže to bychom mohli udělat první linku. Můžeme využít i ty zastávky, co tu máme. Na vagonky se teď vykašlu. Takže tady zastávku máme, takže klidně ji můžeme použít. Tady mám taky já, teda protože to budu brát obousměrně, tak tam budu sekat zastávky i v protisměru. Tak, tady máme přestup na tramvaj, výborně. A teď teda se chci dostat, jsem říkal, semka. No tak tohle je zrovna ta silnice, která je jako hodně, hodně využívaná. Samozřejmě to můžu střihnout tady tím tunelem, ale tam už nám jezdí ta tramvaj. To je skoro škoda. Takže já to asi vemu tady hořejškem, to znamená tady touhletou serpentinou pojedem nahoru a tuhletu zastávku dáme sem, tuhletu zbouráme. Tak, čímž teda poberem tuhletu oblast, tady můžem dát ještě jednu zastávku, protože proč ne. A sjedem tady zase dolů, nebojte se, já ty silnice pak zase povýším, nechci, aby mi to tady plazilo se, no tady teda zrovna je zase fronta. Ale snad to ten autobus nějak projede. Tak a... No jo, tady je ale fronta, tak to musím brát, já nevím jak vůbec. Asi jedním směrem tak a druhým směrem, já nevím, nějak to musím vymyslet. Takže tudy přijedeme a teď teda chci, aby mi to tady projíždělo tím městem Anna Buchholz a tady někde, abychom skončili. To znamená, tady asi uděláme silniční propojku. Tak... A já teda jsem říkal, přijedu tady z kopečka, tady teda říkám, mě hrozně štve, že tady jsou ta auta, takže já asi budu muset, nevím, co s tím udělat, něco s tím budu muset udělat. Já tady mám vyhraženou tu ulici pro tramvaje, proto asi se ta doprava přesunula sem, jo, ale... Uh,
Tak, no, já to můžu odklonit tady, čo? Tady to můžu odklonit, když to tak vezmu klidně. To znamená, uděláme tady přestup. Já tady teda zkusím nejdřív povýšit tu silnici, ano. Aha, tak tady to nepovýším, tam se to bohužel nevejde, no, nevadí, příliš strmý sklon, nevím proč, ale dobře. A tady to můžu taky povýšit trošku. A tady pojedem spíš tady někde skrz to město, bych to viděl. Tam jsem zboural mrakodrap, tu jsem teda v úmyslu zrovna neměl, ale dobře. Tak. Tady vám to taky můžu povýšit, i když to zase zlikviduje část města. A tak to jsem měl nic. Bude odstraněno 15 budov, tak to není zrovna milé. Tak. Dobrý, tak jo, takže co tady s tou dopravní situací teda? Asi to tady prostě střihnu semka, tady doprava, tady teda to napojím. Napojím tady, příliš strmý sklon, tak takhle šikmo. Taky příliš, no jo, když on je to strašně velký krpál. Takže to nepůjde dobře, tak to zkusím natáhnout naopak. Jo, hele, tak takhle to projde. Dobrý, takhle to projde, super, paráda. Tím se dostaneme teda sem, tady jsem říkal, že udělám přestupní bod. To znamená, tady si udělám zastávky. Tady bohužel kousíček budu muset, nebo ten autobus bude muset přetrpět. To se nedá jako nic moc dělat. Teď teda vyjedem tady nahoru na kopec, takže dám zastávku tady někde. Tak a teď bych to chtěl udělat jak? No, asi projet to město nejlépe celé, tak já tady zase bych 15 budov odstraněno, to určitě ne, to je to zase příliš strmý sklon. No nic, dobře. Tak budovy, takže tady jsme zastavili, teď teda udělám zastávku tady někde v tom víceméně centru. No a tady asi už uděláme jenom nějakou konečnou zastávku a tam už se náš autobus slavný bude otáčet, že jo. A já bych, no, tady mám ten přestupní uzel vlastně tam, no, jako nelíbí se mi tohleto. Já nevím, jestli... Já to udělám takhle, jo. Zruším teda tady ty světelné křižovatky, to je zlo. Většinou to jako nepomůže ničemu. Ale nechám si tady vyhražený pruh pro autobus, protože ať si tady klidně stojí auta, ale my tam potřebujeme mít teda vyhražený pruh pro autobusy. Tak. Dobrý. Takže to bychom měli tuhle linku, můžeme jít teda, tady mám garáže výborně, tady teda jezdí po prašní silnici, tak já jim ji vylepším, sice jsem to neměl v plánu, ale když už tady operuji, tak vám tady udělám lepší silnici. Auto se nám tady do toho fušuje, no co se dá dělat, tak. Dobrý, paráda. To bychom měli a můžem budovat i linku. Takže nová linka. Říkal jsem, že tady pojedu s Fronau, to znamená tady. Tady přes tohle. Tady zastavíme. Tady nahoru jsem říkal, tady zastavíme, tady a zpátky. Tak. Dobrý, paráda, takže linku tuhle máme.
já tam napíšu teda, co to je, MHD to je, ale já teď nevím, jaký města to jsou, to znamená Frohnau, a co tam máme, kam jedem dál, Anna Buchholz, dobře, Anna Buchholz, tak. A nasadíme tam kvalitní Ikarusy. Říkám, budou určitě nadšený. Přímo zářit tetalice blahem. Tak, já nevím, jaký tam bude provoz, takže asi tam nebudu dávat kloubáky. Dáme tam... Já už nemám krátký Ikarusy. To mě neříkejte. Já tam ale nechtěl dát kloubáky, já už nemám 260 Ikarusy. Jo. Ten čas tak strašně letí. No tak tam bude muset dát kloubáky, ať chci nebo nechci, protože pak tady mám ty many a ty tam dávat nechci. A jako další novší autobusy budu mít až v roce 1990 něco, nějaký citára. No, tak se nedá nic dělat, přijdou tam kloubáky, no 280, co můžu jako dělat, jo. Tak, kolik jich tam dáme? Já myslím takových 6. Mám jich 5 teda, no dobře, tak jich bude 5, no se nedá nic dělat. Tak a... Tak, to jsme pustili, tady už by měli vyrážet naše... tady Ikarusy s reklamou na Jagermeister. Koukám hromada Fiatu, půl šestistovek, nebo co to je, no? Šestistovky. Tak, co máme tady? Žigula. Ale ten se nějak předběh dobou, v roce 81 ještě 21,4 žiguly určitě nebyly. A nic, no, tak. Tady tohle to bych chtělo taky povýšit, jo, podívejte, tady ty zácpy strašní, ale to, a proč si to nepovýší ta hra sama? Já přece tady nebudu upgradeovat všechny silnice, co tu jsou. No jasně, tohle ani nejde, protože je to moc blízko té fabriky. Strašný kolony tady. No nic, vykašlám se na to, to teď není podstatný. Samozřejmě jedna tangenciální linka mi nestačí, jo? Mám to jenom takhle tady, ale chtělo by to ještě další, protože tady podívejte, tuhletu oblast třeba vůbec nemáme pokrytou. Tady tuhletu máme pokrytou částečně, to znamená, další linka by měla být tady někde od těch garáží zhruba, nebo tady spíš, tady někde začneme. A tady to projedeme, možná tady trošičku zabrousíme ještě do této oblasti. Jo, takže asi to projedeme tady takhle sem, tady to probereme a skončíme tady někde. Plus teda ono by to chtělo ještě projet tím centrem, ale tam se obávám, že budou kolony, no uvidíme. Jo, takže nejlépe by bylo to vzít tady z kraje toho, nevím jestli je to Annaberg nebo Geiersdorf nebo Frohnau, nevím co to je. Tady projet to tím centrem a tady bych rád skončil. Takže zkusíme udělat druhou linku takhle. Touhle ulicí 100% nepojedem. Když se na to podíváte, to jakoby určitě nebylo to pravé ořechové. Tak. To je strašná situace dopravní tady. No nic, musím to vymyslet nějak jinak. Takže já to asi vemu přes to centrum a pak to tady takhle nějak prokličkuju. To bude asi jednodušší. A říkal jsem tady od někud od těch garáží. Takže tady někde začnem. Konec konců já to můžu brát opravdu od těch garáží někde. To znamená třeba tady kolem tohoto bloku se můžeme otočit, budou je, takže tam dáme, tadyhle bude někde konečná. A pojedem teda někde, kde není moc provoz, což tady nevypadá, že by byl. Takže tady uděláme přestup na tramvaj. Tady se propletem tím centrem, to znamená tady uděláme opravdu zastávku v centru. Proč ne? A tady to vezmeme doleva. Tady to vezmeme doleva.
Jo, tady nevypadá, že by byl nějaký extrémně velký provoz, takže já bych udělal. Tady máme zastávku, takže tady třeba uděláme zastávky. Tak a tady uděláme zastávky a tady to zase vezmeme už zpátky doprava. Tady zastávky dělat nemusím, protože je tady mám, takže to je úplně zbytečný. Tady bude mít přestupní uzel tadyhle, takže já tu udělám ještě zastávku na druhé straně, aby tam byl přestup na tu tramvaj. A teď jsem říkal, že bychom skončili někde tady nahoře, že jo. Tady tu průmyslovou oblast ovšem už nemám moc obslouženou, takže já budu, buď to můžu natáhnout tady do toho Audenpolberg nahoru, to je jedna možnost, anebo to můžu vzít tady k té průmyslové oblasti, což možná bude lepší, protože ať můžou lidi jezdit tady do zaměstnání, že jo. Takže tady kousíček, no tady budou muset autobusy chvilku čekat. No to je bohužel moc velký převýšení na to, abych tady udělal spojovací silnici, ale to se nedá nic dělat. Tramvaj tady bude čekat taky zjevně. A můžu zkusit si proudovku, jestli mi tam bude postavit. Ale tady zase můžem už uhnout z té hlavní silnice. To znamená, já to švihnu tady tudy. Protože tady už to pobírá ta tramvaj. Takže já to můžu dát tady zastávku. Tady někde můžeme dát. No, tam je zase fronta už. Takže tady zastávku nedám. To by bylo trošičku proti mému úmyslu. Já se potřebuji spíš dostat někam tady třeba. No, jenže on pojede. Tak, no, takhle, to by nevadilo, ten kousek, to už snad nějak tady přetrpí. Takže tady zastávku a tady někde uděláme teda konečnou, nejlépe asi tady u té fabriky hned, tady, tak. Tak, tady jsem říkal, že zkusím tohleto úzké místo dát teda štyrproudou silnici, pokud by to šlo. No a já samozřejmě zase nestíhám vůbec to, co bych rád stíhal. To je v pytli. Já jsem si našel ještě jednu věc, co jsem tady chtěl vám ukázat, udělat a ne, tohleto si vyhradíme pro sebe. Já nechci, aby mi auta jezdily tady. Jezděte si jinudy. Tohle je vyhraženo pro nás. Tak, autíčka zamknout. Ne, tady nebudete jezdit mi. Jasně, no já jsem to protáhl, ale už jsem to nerezervoval pro nás. Tak já to asi udělám ještě, když už, jo. Když jsem to tady všude dělal, tak ať si hezky auta najdou jinou trasu. A nebo tady taky můžu udělat čtyřproudovku, tak. A tohle rezervovat nebudu, ale tohle rezervovat budu. Ať si jezdí někudy jinudy. Tak, paráda. Tady nám akorát valí K2, jak seš na tom? Seš... Jo, 36 lidí, to není tak špatný. Tak, tady nemám to akorát označení. Tak se ulož hro, ať můžeme pokračovat. Dělej, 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 ulož se. No, jsem to zase smazal místo. Tak, dobře. Tak, dobrý, tak tohle už by bylo lepší, to už by šlo a tu linku honem. Nebo honem, nemusím tak pospíchat, no ale tak udělám. Tak, jo, ještě jsem tady nepovýšil silnice, to by chtělo. To by chtělo, ať... Ať tu milý autobus nemusí čekat chudák.
tři budou odstraněny, já nechci nic odstraňovat, tak to tady nechám. Tak, tady pojedu tady. Tady jsem říkal, že chci... Tuhle ne, tuhle je nějaká starší zastávka. Ale tady jsem, no tak tady zrovna jste se mi nacpali. Proč musíte zrovna jezdit tudy, že jo? Tak to mi děláte schválně totiž určitě. Tak. No, dobrý, no, snad dobrý, uvidíme. Tak a jdem dělat teda tu trasu. Já teď doufám, že si to zapamatuju, kudy jsem to chtěl dělat, jo, takže odsuď určitě tady přes tohle tu zastávku, přes tohle tu centru, pak jsem to chtěl brát tady, tady, tady přestupní bod, tady jsem to bral nahoru, tudy má a sem. A zase zpátky. Já mám ty linky možná zbytečně dlouhý, jo, ale... Nevím, uvidíme, jak se to osvědčí, ale vždycky to můžu předělat, kdyby se to neosvědčilo, jo, ale... On to bere tudy, proč to nevíme tudy, no, tak já budu se povýšit ještě tuhle silnici. Tak, a to bude teda MHD... No a já teď nevím, která je tohle, jestli ještě, já nevím, já tam napíšu Annaberg, protože nevím. Annaberg, lomeno, kam je to jedu? No ono je to i ten Geiersdorf a končíme tady Anna, já nevím, já tam píšu to. Nechci tam psát tak dlouhý název, je to prostě šílený. A na... Já tam napíšu jenom Klein. A na malá, no dobře. Nebo k RV, jako Ruxwalde a Rikerswalde a to. Tak, je to zase dlouhý jak žížela. Jsem, no, to je ta linka pořádná. Ano. Nevím, je to možná, ne, to jsem trošičku přehnal takhle. To je linka strašná. Já jsem tam měl udělat ještě jednu, ne, tohle je příliš, to jsem přehnal, takže musíme udělat nějakou úpravu. Tohle určitě ne, ne, tady to projedem tady, už tam zastávku jednu mám, takže uděláme akorát naproti. A hezky to upravíme. Tohle ne, tuhle tu oblast prostě obsloužíme jinou linkou. Je to prostě moc dlouhý. Takže South Street a Richmond Street vyhážem. A Mill Road asi budu muset nechat, protože já potřebuju ten přestup někde na tu tramvaj mít, že jo. Já to udělám jinak. Mill Road taky vyhodíme. A tady udělám další zastávku. Počkat, tady ne, spíš tady, tak. Oni se ten kousek dojdou. A když nedojdou, tak mají prostě smůlu, no. Tak, takže z Alexander Road chceme přidat tohleto. Ne, dělal jsem to dobře, tak ještě jednou. Omlouvám se, zbytečně dělám zmatky. Tady, tady a tohle nechci. Tak a z George Street sem, tak. No nevím, jestli jsem si něčím teď pomohl zrovna.
Asi ne, asi jsem to měl udělat ještě trošku jinak, tady jsem to měl stříhnout rovnou nahoru. Tohleto vynechat, tohleto to můžeme obsloužit tou další linkou. Takže ještě, omlouvám se, ještě jednou změna, kašlu na to, uděláme zastávku tady. Asi se obávám, že už dneska nic jiného nestihneme, ale co se dá dělat, jako za blbost se platí, no. Takže to uděláme jináč. Udělám tady zastávku. Tady to vezmeme teda nahoru, to znamená, udělám zastávku tadyhle. Tady zastavíme na té tramvajové, jasně, na Main Street se vyprdnu, to Main Street přesuneme tady za roh. Tak. Tak, dobrý, to bude lepší, tak, a teď už to snad teda, ale nechci, teď jsem si zbytečně tady vyhodil linku, tak, takže ještě jednou, takže, z Alexander Road, nejedem na George Street, ani na Grove Road, ani na Albert Road, ale z Alexander Road jedeme na tady Highfield. Pak jsem říkal, že zastavíme tady a Main Street, jasně to už je. A zpátky jedem, z Main Street jedem. Ne na Alexander Road, ani na... Moment, tak teď jsem smazal něco, co jsem neměl. Takže z Main Street jedem sem. Pak jedeme zpátky Main Street, z Main Street jedeme na York Road, Highfield Road a pak všechno smažím až na Alexander Road. To je nejlepší. Já tady udělám to a on se mi tady nacpou auta. To si ze mě dělá legraci, jako vám tady zase musím dát vyhraženou silnici. Proč tady je taková otočka? Já nechci, aby to... Co to tady zase mi udělalo? Proč to jede takhle strašně? Já tady mám nějaký průjezdní bod nebo co? Highfield Road. To. A pak bys měl jedna Alexander Road, tak co se ti nelíbí? Proč se tady otáčíš pro Boha? Tak, teď už to snad je dobře, už pro Boha. Tak, dobrý, teď máme tangenciální linku, tak zase tam pošlu pět Icarisů, růžovej, to bude paráda. Hele, objevily se mi tady o 405G Mercedesy, ale ještě si o nich můžeme nechat zdát, zatím stále máme ještě tvrdou totalitu, takže... Těžko můžu nasadit západ do Německa vozidla. Koukám, že ono se to ani tyhle ty se nepřebarvují. Ty 260 se přebarvovaly, ty to se nepřebarvují. Nevadí, no. No. 3 roky už se tady s tím babrám, s těma autobusama. To je paráda. Nic dalšího dneska nestihneme. Já udělám ještě tu poslední linku, ale tam jsem chtěl dělat ještě nějakou trasu pro obilí. To si hold bude muset nechat na příště, jelikož to už dneska nezvládám. No tak mi tady nebudou jezdit růžový karusy, ale
béžový. Tak, no a tady teda uděláme tu poslední linku, kde teda využiju ty zastávky, které jsme tady naflákali. To znamená, můžeme udělat tuhle tu společnou, tu Grange Road. Grange Road a zní to, anebo tady tuhle tu, tu Chester Road, kde to končí. A ne, ne, vem to z té Grange Road, jasně, vem to z té Grange Road, tuhle tu zastávku já teda přesunu až tady. Tak, paráda. Takže odsud, tady. Tady bude mít přestupní bod, jasně, v pořádku, anebo můžu zastavit až tady, to je vcelku už jedno. Pro mě, za mě, klidně, tady tyhle ty, já nepotřebuju už tyhle ty. Tak. A potom teda zastavíme tady. To mám teda ty zastávky strašně blízko sebe teď. Strašně blízko sebe, co já bych s tím mohl udělat. Nelíbí se mi to takhle, jak to tady máme, jo, popravdě. Já to udělám trošku jináč. Tohle zbourám. Zastávku udělám tady v kopci. Tady povýšíme silnici. Tady povýšíme taky silnici, ještě na 4 proudovku. Tak. Tady povýšíme, teda dáme uspruch, tak. Mám tady semafory, oni se mi tam udělali. Tak, semafory zase zrušíme, nechci je tam, pryč s váma. Nepotřebujeme tu semafory, dobrý. Tak, takže zpátky ještě jednou. Takže tady jsem říkal, že vyjedeme odsud, tady zastavíme, tady mám zastávku strašně blízko. Takže tohleta zastávka je, to je hodně blízko sebe. To je až příliš blízko sebe, no. A i samozřejmě můžu přesunout někam sem, jo, ale... Asi jo, já ji tady přesunu do toho kopečka. Tak, tady ještě povýším taky silnici, aha, nepovýším, není možno, nevím proč, ale dobře, není možno, nedá se nic dělat. Tady takhle, aby se mohl otáčet, tady tohle jsem říkal, že nechám, tady to takhle projedu, dobrý, jasně, pohoda, tady a jedem tady nahoru, jo, tady. Tuhle tu linku vezmem tady nahoru. Tak. Takže tady bude konečná nahoře. Ještě tady uděláme jednu zastávku tady a máme poslední tangenciální linku. Tam si myslím, že nejsou potřeba, to nejezdí přes to centrum. Nebo nebude jezdit. Tam by mi stačily krátké autobusy, takže já tam asi budu muset použít ty Mercedesy, jo, ale... A počkat, ne, odsud nechci jet, já už jsem zase někde jinde, tady odsud jsem říkal, tady. Tady teda, protože mám ty zastávky tak blízko, tak uděláme tady na tý Mill Row přestupní bod, teďkon teda sem. Tady, a sem, a zase zpátky. Tady. Co mi to tady udělalo? North Road. Tak, takhle. Jo, on mi tam udělal dvě zastávky, to snad není možný, blbeček, když je to jedna ta... Ne, on mi tam prostě dělá dvě zastávky, já nevím proč, no, tak...
tady tak a z North Road jedeme tady na Mill Road, tady, tady a tady už vlastně nic. Proč se otáčíš tady? Já jsem chtěl, aby ses otáčel. Tak tam musím dát průjezdní bod. Takže, tak dobrý, super. Tady tohleto klikatice, to není zrovna to pravý, co bych si představoval, ale dobrý. Tak a to bude MHD a je to teda z, odkud jedem, z Annaberg, Annaberg, lomeno a jedem do Auf der Polberg. Auf der Polberg. Tak. Tady nám zavírá nějaký důl na železnou rudu, ale na ten se asi můžeme vykašlat. Tak, takže máme třetí tangenciální linku, honem tam pošlem autobusy, nebudu tam dávat i kloubáky, jsem říkal, to znamená, pošlem tam tady Mercedesy, mám tady ještě takový krásný minibusy, sice jsou teda spíš americký, teda jihoamerický, jo, máme tady Argentina a podobně, ale jsou to německý Mercedesy, jo, 309, a taky uvezou 15 lidí, to je nějaký divný. Tak tam dáme asi minibusy, protože uvezou, no když to je, ale to jako je divný, že jo, no to by asi trošičku naddimenzovaný, ne, dáme tam normálně autobusy, to by vypadalo blbě v takovým velkým městě, takovýhle mikrobusy. Tak, co to je fialová takováhle nějaká, tak a vyšle naše fialové posily ze západního Německa za drahé valuty nakoupené, proč když doprava, tam žádná, tam nemáš žádnou zastávku, všichni jedou doprava, proč jdete doprava, když ta linka je vlevo, nevím, nerozumím, proč jdete doprava, kam jdete, nevím, tak dobrý, takže tohleto jsou městí, snad konečně máme nějakým způsobem tady spacifikováno. Samozřejmě úpravy by se daly dělat, no a co na příště? Na příště jsem si tady našel na druhém konci mapy, tady máme továrnu na potraviny, ne, tady nemáme, omlouvám se, jsem na špatném konci mapy, tady máme továrnu na potraviny, u Zvojnic, tady v Grünheimu chtějí jídlo, tady v Kiel, ne, Kienheide chtějí jídlo a tady máme farmu. Tady sice taky je továrna, fabrika na jídlo, ale my máme tady hele, do AUE vozíme. Jo, takže to máme tady, tady, ta továrna je funkční. Takže já tady bych natáhl vláček, kolejáček, aspoň si uděláme další trať a nebudeme mít jenom tamhle ten motorák slavný. No a tady už pak to máme auta, má ještě tady Burgsteigl, takže tady máme tři odbytiště dokonce, jo? Tři vesnice nebo města okolo na jídlo. Tady máme ještě dokonce tohle, ale tam bych asi mohl vozit odsud, počítám, ne? Zákazníci, no já to vozím jenom do AUE, takže tady odsud klidně to můžu ještě udělat linku sem, no, ale... Takže to by bylo na příště, plus případně si najdu ještě něco dalšího. Dneska se omlouvám, že jsme dělali jenom autobusy, bohužel mě to trvalo poněkud déle, než jsem čekal. Už se tady k té oblasti nechci znovu vracet, maximálně vyměnit autobus za novší. Já vím, že tady ta mapa je hodně obsazená, takže tady by se toho našlo, dalo najít mnohem a mnohem víc takovýchhle zajímavých oblastí, ale... popravdě už takovouhle mapu příště nechci. Je to prostě příliš náročné, 4 města spojená dohromady, to je fakt, fakt šílenost pro mě. Děkuju vám za pozornost, mějte se krásně a příště ahoj.